Ahoj lidi, vítám vás od dnešního videa, hrajem Kalista. Skončili jsme tady, protože tady to je docela těžký. Určitě nás tady čeká překvapení jako vždycky. Nejhorší je, že nemáme životy na doplnění, máme co máme. Je to docela pěkná hra, taková lekavka. Klasika. Tady máš. Tam jsme se z té krvavé lázně museli vrátit zpátky. Tam čekal na nás nějaký robot. Toho jsem naštěstí obešel. Ahoj. Ahoj. Tak na. Tady máš, vole. Určitě to nebude všechno. Pochybuji, že tady byl jenom jeden. No jo. Nazdar, Pepo. Tady máš. Tady. Ochutnej moji násadu. Nejhorší je, že jsem se tam v tom kole zamotal. Nevěděl jsem, kudy jít. Tam to je. Tu se vracíme, ne? A to je jinde. Ne. Tak kde jste, kluci? Pojďte na mou hruď. Ale že by lékárna? Fuel, jo. Teď nemám. Akorát nevím lidi, k čemu slouží tady to vůbec. K čemu je to dobrý? Co toho si vezmeme lékárnu. Tak, co pak bude tady? Tak, já ti rozmáznu hlavu. Tak, pojďte. Určitě budou skákat zleva. Jasný. Aha. Tak tady už jsem byl. Takže, že bychom se měli vrátit. No co? Ty vole, to jsou taky ty vole, tady to. Fujs. Se to rozmrskne jak beďák. Tak. Co je tady? Dobrý den. O to nejde rozlít, jo. Nábojky. Tě můžeme střílet do palice. To rozbijem. Tak. Se vracím. Je to taková motačka tady to. Člověk se chvilku v tom ztrácí. No, takže my vážně budeme muset se vrátit. Jo, hele, tady. Ne, tady na studii jsem přišel. Že bych se měl vrátit úplně. Moc tomu nevěřím.
Metáč je plný. Snad se vám video líbí. Hra není špatná. A jo. Jo, tady byl ten robot. To jsem nemohl projít. Hele. Ale tam zde mrzák. A normálně mohl už. Ty vole! Pane bože. Pojď. Žarolovo. A už po mně jde. Onem zalezeme. Nazdar. Ty vole. Co to bylo? Tak jo lidi, díky. Dejte like, odběr. Čau.